12 jihomoravských obcí se sešlo při příležitosti 14. plesu regionu Podluží. Parket tanečního sálu tak zaplnili dámy ve večerních robách a elegantní pánové, aby společně oslavili svou pospolitost. Tentokrát ples hostili Prušánky. Dnešní ples je 14. ples regionu Podluží, tradiční akce, no a letos vyšel los na nás, takže je to pořádáno u nás v Prušánkách. Kdo se podílí na jeho organizaci? Podílí se na něm celý region Podluží, to znamená všechny obce v regionu Podluží pracující. Bylo nás 15, letos odešla Moravská Nová Ves, takže nás zůstalo 14 a všechny tyto obce svým dílem na této akci nějakým způsobem se podílejí. Program je bohatý, slyšíte za mými zády kapelu Zlaťulka, která dnešní ples bude hrát, dole v podzemí hraje skupina Galán. A co se týká vystoupení, které tady budou, tak je to skupina irských tanců pod vedením Blanky Hanzlové z naší umělecké školy z Prušánek. Pak to budou mažoretky Neonky z Moravské Nové Vsi. A pak to bude vystoupení tanečníků NCOD, myslím. A ti nám předvedou street dance. No a pak bude losování tomboly a zábava, tanec. Prostě doufám, že každý si najde ten svůj díl zábavy. Program plesu tradičně bývá velmi pestrý a ani letošní ročník nebyl výjimkou. Na parketu se vystřídali jak domácí taneční soubory, tak ty z okolních obcí. Každý rok ples pořádá jedna z členských obcí a tak obyvatelé Podluží mohou díky společné plesové zábavě zavítat na mnohá místa a rozmanitá kulturní zařízení. Region Podluží má nyní 14 členských obcí a vlastně každý rok pořádá ten ples vždycky jiná členská obec. Ples odrážel malebnost lidové kultury na Podluží. Samozřejmě nechyběly typické prvky jako bohatá tombola a dobrá lidová hudba. K dispozici také byla ochutnávka místních vín a příznivci cymbálové muziky si také přišli na své. Je to určitě o udržení soudržnosti obcí tady na tom Podluží a zvýraznění o tom, že to není jenom Slovácko, ale že tady existuje i Podluží. A o setkávání se nejenom starostů, ale i spoluobčanů jednotlivých obcí. Činnost regionu Podluží je velmi rozmanitá. Ovšem jednou z těch hlavních bezesporů je podpora místního folkloru. V rámci toho region Podluží pořádá mnoho soutěží či společenských událostí. Jednak z těch činností a z těch aktivit je právě tady tento ples regionu Podluží, který každoročně probíhá vlastně v jiné obci, ale to z nás hostí Prušánky. Myslím, že je to perfektní příležitost, že se mohou občané těch obcí navzájem poznat, potkat a dobře se pobavit. Dobré muziky a uvidíte tady krásné toalety a můžete si zaspívat dobré vínko, ochutnat. Pěkná akce. Z těch další určitě je velkou zásluhou regionu Podluží všechno, co podporuje právě ten folklor a hlavně u mladých lidí, malých dětí, ať už je to zpěváček Podluží, berbíři, anebo tady ta přehlídka dětských folklorních souborů. Velmi je to důležité. Poslední taneční skupinou, která ten večer v Prušáneckém kulturním domě vystoupila, byla břeclavská NCOD pod vedením Lenky Žilkové. Kde se podařilo skupinu rozšířit tak, že nyní působí již v 16 obcích na Břeclavsku a její tanečníci se pyšní titulem mistr světa v kategorii street dance. Yeah.